Zdravím přátelé, tady Martin Stopa z YouTube. Dneska jsem se rozhodl na Mlynském rybníku udělat takový jakoby test. Koupil jsem si 14 bojlíc a budu to tady zkoušet dneska na Mlynském opět v Říčanech. Takže když tak zase budu dělat videa, který prostě, jak znáte, že dělám záběry a teďka nově dělám, že tam dělám záběr a ukázka ryby, takže když se něco povede, tak budu tady po tomhle videu vidět ryby a záběry, jo? Takže dár. A tam mám tu 14. To mi neříkej, že to není možný. Nebo... To nebyl ten holub. Nebyl? Ne. To byl záběr na tu 14. To jsi zrovna říkal. Děláme takový triček. Jo? Tak ahoj lidi, tady Martin z YouTube, tady vidíte, konečně jsem dostal kapra na malou kuličku 16. Konečně jsem ho udolal, takže radost, je to teda 10:1, ale ještě není konec, jo, takže tady, tak ahoj. Mě už jsme tam najeli za schodem, a oni tady jsou fakticky ty větší. Nebo by se si musel navázat na malý háčíček. Na kouli, je tam. Na kouli. Zase na kouli. Je tam, hurá. Je tam něco. Je tam. Je tam. No. Když jsem tady byl s kamarádem, tak na to kuku. Zdravím, tady vidíte kapříka, opět zase mi udělal záběr na kukuričku, jenom pod háček, na peletku, ale bojlí se, zatím se nic neděje. Jo, takže malý kapřík, tak 40-42 asi má. Tak ho budeme pustit. No hele, jde dolů. Na kuku. Tady Martin Stopa z YouTube. Teďka se mi podařil zase opět kapřík na kukuričku. Je to teda furt malý, dneska asi nějaký větší mi nepřijde, ale prostě na kukuričku, jak vidíte, mi zabral, no. Je to tady samá malá ryba, no. Dneska se mi nepodařil ani 50 žádný. No, je to škoda, no. Tak jo, jdeme opustit. Asi rychle zapít. Hezky, no. Je tam. Natočený. Ura. Cvítit. Jo. Když zase zjistu. Je tam. Natočený. Tak. Tady vidíte tohohle kapra. Teďka mi udělal jízdu na Mlynský rybníku. Jdu ho pouštět na kukuričku. A ty. Na to kuku betře. Tak, zdravím přátelé. Opět zase chycený kapr, tentokrát na peletku kukuřice. Ale jako, měl se to sweetcore, když tak, kdyby to někoho zajímalo, tak vyjde kapřík 45. Já vím, že to nic není, ale tady asi dneska jinýho nechytnu. Tak pouštíme do vody. Ty vole. Jo. Tak ten byl velký. Není.